jsem Michael a dnes budeme dělat šestý díl od naše vánoční recepty kolem světa. A dnes já se na to strašně těším, protože je to velice jednoduchý, možná se budete na mě zlobit, že opravdu je to tak jednoduchý, že ani to nestojí za ten recept. Ale ta chuť, která tam je, hejte, já si myslím, že tohle bude nejchutnější vánoční cukroví tenhle rok. Poté jdem rychle to připravit. Ingredience, to je velice jednoduché. My budeme dělat věnec a potřebujeme na to těsto zvenku a náplň vevnitř. A to těsto, co použijeme, je to těsto, je to listový těsto, který kupujete v supermarketu. Doporučuji tu roličku a tu najdete v lednici, jo, v supermarketech. To znamená, to je tohle. Tu necháme venku aspoň půl hodiny nebo hodinu, aby dostala teplota pokoje. A teď ta náplň. Na to potřebujeme tři věci. Tohle je mandlová mouka. Co je mandlová mouka? To se koupí už v supermarketech. Je to mandle, který se rozemelou, ale kvalitním samozřejmě mlýnek a máte z toho takovou mouku. To se kupuje. Potom tady mám bílky od vajíčka a pudr cukru. To je všechno, co potřebujeme na ten recept. Potom, až uděláme ten věnec, tak chceme, aby byl hezký. A aby byl hezký, tak já vezmu ty žloutky z těch bílků, co jsem tady dal, ty žloutky, a natřeme ten věnec zvenku, tím pádem bude oranžovej a lepý, a na to posypu, tohle jsou nastrouhaný mandle, jo, to se taky koupí takhle v supermarketech nebo po obchodech, sáček, a tam jsou takhle nastrouhaný tyhle mandle. A to je všechno! Já teď vím, proč mám rád Holanďany. Že mají velice jednoduché recepty. A to já miluju. Recept tenhle je velice jednoduchý. My vezmeme tyhle tři ingredience, dáme to do velké misky, vezmeme spatula a zamícháme to. A to je všechno. Ze začátku si budete myslet, že ono se tohle nesmelí, jo, protože furt je to takový suchý a kousky. Ale vůbec se nebojte, dívejte se, ta špachtle je velice důležitá. Co já vždycky dělám, já takhle jako to zmačkám, jo? Takhle, aby se to dobře zamíchalo. A tady se dívejte se, už je to stmelený, jo? Když takhle na to zatlačím, tak je to jako už těsto, normální těsto. A to je basically všechno. A teď já jsem zapnul troubu na 180 stupňů, aby byla už ohřátá. A já teď udělám ten věnec, to znamená, já rozbalím to těsto. A tady, kde je důležité, aby to mělo teplota pokoje, protože takhle je to krásný. Tak. A já mám rád všechno veliký, popravdě. To znamená, já ten věnec mám rád udělat taky veliké, jo? To znamená, co já dělám? Já vezmu nůž a rozpůlím to těsto takhle po dílce na dvě půlky. A nejenom to těsto, i rozpůlím ten papír pod tím, v čím to přišlo, v tím balení, jo? To znamená, začnu takhle, cca půlka. Tak. A ten papír taky. Teď máme dva kusy, přesně takhle. A teď podívejte se, co uděláme. My je spojíme po dílce. Já jenom zase tady trochu ukrojím ten papír, aby mi nevadil. Dám to pod tím, dívejte se, vidíte? A teď jenom tyhle spojím tady, tak aby, já nevím, půl centimetr byly nad sebou ty těsta a takhle prstám to takhle jako stmelím. To znamená, teď tady mám takovej dlouhej pruh toho těsta. A teď já vezmu tu náplň a tu náplň dám víc ke mně, jo, protože budu to rolovat, nebo v půli, můžete dodat do půli, jestli chcete, a to srolujeme.
a musíte jenom rovnoměrně, jo, abyste to udělali. To znamená, takhle já všeobecně v ruce udělám takovou šišku. Dívejte se. Jak udělám po jednou, tak teď jdu a zkontroluji, jestli je to rovnoměrně všude. A kde to není, tak já přidám, jo? A teď já tady vezmu štětec, tady mám studenou vodu, já takhle trochu to namočím a tady ke konci to natřu trochu, protože aby se nám to stmelilo, jo, protože teď budu z toho udělat takovou roličku. OK? Tak, a teď budeme rolovat, dívejte se, velice jednoduchý, takhle. Dlouhá rolička. Tak. Vidíte, jak je to lehký, jo? To je tak jednoduchý. A ještě jedno. Tak. A dáme ten svár dolů. Jo? Takhle. Tak. Tady mám pekáč, jenom ho dám, abych měl rovnou takovou stranu takhle nahoru. Velice důležitý je to silikonová podložka, to už jsem vám hodněkrát doporučil, je to ekologický, furt se to používá znovu. A já vezmu tenhle, ta rolička, a udělám věnec to. Znamená opatrně. A tady to chceme stmelit, jo, aby to bylo jako věnec. To znamená, já tady takhle to těsto trochu vyndám. Takhle stmelím ten vnitřek. A pak stmelím to s tím těstem. Tak. No. A je to. A teď jenom uděláme takovej hezký okruh, jo, tak si dáme pozor, aby to bylo hezký okruh. Plus minus, jo, nebojte se, ono mi ta neperfektnost toho okruhu my schováme s těma malinkýma mandlema, jo. Znamená, nebude to jako vidět, ale čím víc to uděláte perfektně, čím bude to hezčí. A teď poslední krok, já vezmu ten žloutek, vezmu štětec, natřu celý ten věnec a pak vezmu ty mandle a nalepím to na to. Čím víc dáme ty mandle, čím to bude hezčí. Máme to ze všech stran, podívejte se, jo, ze spoda, zevnitř, všude. A teď takhle opatrně já vezmu ty mandle a budu je sypat, tak aby se chytili na ten žloutek. A teď já tohle dám do trouby. Vezme to 20 cca 25 minut, ale hlavně budeme hlídat, aby to bylo zlatý. A to je všechno. Wow! Podívejte se. Takovej krásnej věnec. Kerstkranz, to je úžasný holandský vánoční dezert, taková krásná specialita. Je to ve formě věnec,
A hejte, když to hezky vydekorujete, tak vypadá to super. Chutná to ještě líp. A já vám řeknu, co jsem zkusil tenhle víkend. Já jsem to neupekl, já jsem měl nějaký kamarádi pozvaný a já jsem nic neřekl, jenom jsem to nakrájel na kousky a jsem to nechal na stůl. Hejte, cak, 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 cak a už to bylo všechno snědený a každému to chutnalo. To znamená, já vám určitě doporučuji, aby tohle jste zkusili u vás a nezapomeňte, příští týden na nás čeká slaný vánoční speciality z celého světa. Já se na to strašně těším. A teď je ten důležitý moment. Musím to zkusit. A helejte, už, víte, vypadá to na oko tak dobře, že je to krásný, úplně super. Já to takhle vezmu do ruky, podívejte se. Za prvé to těsto chřupe. To jako, jak jsem to teď vzal, úplně je to křehký, jo. Je to tam není těsto nakonec, jo, nezapomeňte. To je lískový těsto. A ta náplň. Dívejte se, to není žádná chudá náplň, to opravdu je super náplň. Já do toho kousnu. Tohle je nejchutnější vánoční dezert. To je tak dobrý. Tak bombastický, opravdu. Hejte, já vám řeknu, co je na tom speciální. To těsto, to nic není, to je jenom křehký a chřupavý, to je krásný. Teď nahoře máte ty mandle, takový ty srouhaný mandle. To je tak dobrý, jo, že už chřupe to, jo. Teď kousnete do toho vnitřku. A to je jako kdyby vybouchla nějaká chutová bomba v kuse. Úplně wow. Je to mandlový, je to sladký, je to tak vánoční, tak dobrý. Opravdu, hlejte, jako musíte to zkusit. To je tak super. Já ještě kousnu jednou a je to.